Dneska budu předstírat, že jsem holka, abych vyprankoval Oveska, se koupím si tady tenhle ten Black Cat Bundle, což je hrozně hezká holka a já věřím, že se Oveska se bude strašně líbit. Stojí to 2000 V-Bucksů, tak mám to a teď si úplně všechno použiju. A zajímá mě jeho reakce, až se za mnou připojí, o mě bez tak bude chtít zbalit, takže mi bude dávat věci a můžu využívat na to, aby dělal všechno, co budu chtít. Myslím, že mi to fakt hrozně sluší, jsem hrozně hezká holka a zajímá mě, jestli se mu budu vůbec líbit, jestli o mě projeví jako zájem, tak já ho pozvu a musím mluvit holčičím hlasem. No tak, Oveska, si připoj, to seš online. Ahoj. Ahoj, Oveska, se já jsem viděla, že seš online, tak jsem tě zkusila pozvat. To je dobře, já jsem zrovna chtěl hrát a chtěl jsem někoho asi potahat. Jo, já totiž moc dobře hrát neumím, já jsem holka, ale chci se zlepšit. Myslíš, že bys měl chvilku času na mě? Jmenuju se Černá kočka, Black Cat. To je jasně, že jo, já tě potáme, vyhráme hnedka první hru, ale když vyhráme, tak nedal bys mi třeba pusu. Jo, tak když vyhrajeme a zařídíš, že vyhráme, tak ti tu pusu dám. Okej, okay, tak to jdeme hnedka hrát. A tak já to zapínám. Vypadá to, že mi to zatím Oveska fakt žere a věří, že jsem holka, což je super. Oveska si, kam budeme skákat? Slehej! Já vůbec nevím, chceš něco vybrat, nebo mám něco vybrat já jako? Vyber asi ty, protože kluk by měl být gentleman a měl by vybrat pro holku. Tak klidně můžeme jít tady tohle brovo, anebo to nalevo klidně. Jo, budu tam nějaký Marvel bossové, protože já jsem z Marvelu, víš, Black Cat. Aha, ti jsou nahoře, já jsem zrovna ani nechtěl jít, protože oni jsou strašně silní. To bude něco silné jak ty, že jo, to musíš taky umět dobře hrát. Já jsem hrozně silná holka, nevím jestli, já ani nevím jestli zvládneš takovou holku jako jsem já. To je v pohodě, já už jsem porazil tolik bossů ve Fortniteu, že to by se zdivila. Jo, a ty mě znáš, jsi můj fanoušek, taky nebo ne? Protože já tvoje faninka jsem. Já to teda moc nesleduju, ale budu hnedka tvůj fanoušek, neboj. Jo, tak dobře, doufám, že tady pro mě budou nějaký dobrý věci. Hele, prosím tě, když najdeš nějakou zlatou nebo fialovou zbraň, dáš mi ji? Jasně, že jo, jakoukoliv, já třeba teďka tady už mám shieldy a nějaké různé bedny. Jo, tak jsou mě staré, já to tady zatím půjdu prohledat. A ty bys jako chtěl třeba holku, co nosí takhle černý oblečení, nelíbí se ti třeba víc holky, co nosí barevný? Ne, já taky nosím právě, že černé oblečení, tady má shieldy u mě. Dobře, běžím k tobě. Kde pak seš? Tady hnedka, to máš před tebou. Tam. Ne, dívej se, jak se dívám. Tam tím směrem. Tady. A děkuju. Mohli jsme si připít, škoda, že jsi to vypil beze mě. A jo, ne, tak příště, protože mě 100% někdo hitne, víš co? Jo, tak dobře. To je tak výborný shield, Oveska se. Můžu si vzít tuhle zbraň? To je špatná. Zeber si, co chceš. No právě, že to je jenom to, ten normální šedá, to nevím, jestli by si chtěla. Jo, tak ničemu. Já jsem hrozně hezká, takže takhle špatný zbraně nepoužívám. Stejně jako jsem hezká, takže se sloužím jenom super kluky. No tak právě pod sem, tady máš Marvel věci. Chceš tady toho, abys mohla létat? Jasně, že chci. Marvel je můj tým. A tady Big Shield, ten si taky dám, jo? Právě to si taky dej. Chceš mě naučit létat, takže mi to dropneš, tak já si zjistím, jak se s tím létá, můžu ti to říct. Jako mohl bys mě to naučit, jestli ti to tam není na obtíž. Není, tak mi to dej, já se na to podívám, ono je to jakoby neomezeno, se to vždycky dobí. Ty mi jako rád pomůžeš, nebo tě to obtěžovat? Ne, tak dívej se, já se na to podívám, když dvakrát zmáčneš space, tak úplně vyletíš a létáš, a když dáš CTRL, tak to vypneš, anebo můžeš dát shift a dáš takhle velký boost. Okej, to je hodně hustý, můžete to zkusit, a já jsem nešíka, nebudeš se mi smát, když mi to nepůjde? Nebudu, klidně si to můžeš nechat právě, ono se to vždycky dobije. Dívej na mě, já lítám, jsem šikovná, Oveska si. Vidíš, a ten boost jako vyžere hodně paliva a potom se zase přisneš na zem a dobije se ti to. Jo, dobře, tak vyber, kam půjdeme teď, já už mám nějakou pistolku a mám docela dobrý věci. No ještě tady můžeme vybrat všechny ty věci, co tady jsou a hnedka můžeme jít vedle, tam bude podle mě strašně moc hráčů. Tak já běžím za tebou, jako Oveska mi to zatím strašně žere a chová se ke mně mnohem hezčí, než kdyby byl bouchal, jako možná se budu takhle za holku vydávat častěji a tenhle ten skip byl docela drahý, takže nevím, jestli se to vyplatilo, no uvidíme, co všechno pro mě bude schopnej udělat. Už to za tebou, zlatíčko. Tady máš nějakou turetu na sobě, že to bude za tebe
síle, dá se. Oho, já vypadám jako robot, koukej na mě. A jo, to je dokonce na ten baťůžek, no vidíš, tady máš dokonce i šílo, tady můžeš klidně zabrat si do zásoby. Jo, já jsem si ho vzala, děkuju, ty jsi tak milej. Já jako kluci se většinou ke mně nechovají takhle hezky, ale ty mi všechno dáváš, ty máš tak dobrý srdíčko. Já vím, oni by se měli chovat hezky, já jsem ten nejlepší gentleman, takže ti dávám úplně všechno. A myslíš, že bys mi mohl třeba koupit i nějaký V-Bucksy? Jak moc strašně málo, ale tak jako můžeme se domluvit, ty máš jak zelenou zbraň, jestli chceš, a ty máš dokonce jaké ty dual barety, co má ten Deadpool. Jo, já Deadpoola moc ráda nemám, no já mám radši Spidermana, máš rád Spidermana? Já mám radši asi Ironmana. Okej, dobře, víš, já jsem jakoby kamarádka se Spidermanem. To fakt, ten máš řekl další bednu Marvel, skoro ten máš mu ten štít. Ten štít si vezmu, ten podle mě bude dobrý, tohle je Kapitán Amerika štít, vidíš? Ty máš tři věci z Marvel, teďka už si opravdu Marvel. Já jsem pravá Marvelice, ale my Marvelice jsme takový hodně, jak to říct, jako chápeš, je těžký s náma vydržet, myslíš, že ty to zvládneš? No jasně, že máte strašně moc práce, že jo? No a já hlavně jsem taková jako, že hrozně moc se zamiluju do kluků, víš, ale nevím, jestli ty bys moji lásku unesl. Unesl, prosím tě, to by se zdivila, tak můžeme jít dál. Ty jsou peníze, tak ty si vezmu, protože já mám ráda peníze a mám ráda kluky, co mají hodně webaxů. Ty máš modrou zbraň, jaké peníze, to jsem ještě ve Fortniteu v životě neviděl. No takový ty zlaťáky, ty zlatý cihly přece, který si můžeš kupovat různé věci. A jo, takhle, zlato, jo, tak to chápu, protože ty jsi zlato moje. Mňau, to bylo hezký. A můžeme se přesunout sem, tam nahoru klidně, do Mount. Oh, tady nějaký hráč hnedka vedle nás. My jsme v zóně, ne? My jsme v zóně. To jo, tady je Rick nějaký. Střílem, jdu po něm. Oh, můj bože, on je docela dobrý. Střílem po něm z toho turetu. Oh, ne, já jsem dole, oni mají strašně málo. Kde seš, já ho sejmu. Tady hnedka budu mít Captain America, chápeš? Já jdu po něm, chcípni nůbek, chcípni, jak přistanu. Jo, je dole, dobrý. Ty se fakt všechny zabila. Jo, a ty potřebuješ pomoc od holky, není to trošku trapný, kde seš? Zeber tu kartičku, co je na zemi. Jo, ty jsi už zabrala, tak teďka můžeš jít tomu autu, prosím. Počkej, teď jako musí oživovat holka, to mi přijde trošku trapný. Tak já jsem se pro tebe obětoval, já jsem nechal, ať střílí já do mě, a co mezi tím ty se mohla jenom trošku nahitovat, jakože ty se zabila, chápeš, ty jsi strašně dobrá. Ale já jsem ubral více životů než ty, si myslím. Jako to asi jo, no, moc děkuji, jsi zlatíčko. Dík, já se teďka hnedka respawnu a můžu si jít pro věci zpátky. Jo, pojď. A kde se respawnuješ, někde u mě? No tady hnedka vedle tebe, necháš mi, počkej, ještě nech mi nějaké ty náboje z nich, prosím. Jo, já jsem ti chtěla dát pusu za to, že zabiješ, obál, ty jsi je nezabil, takže ti teď ještě nedám. Co? Ale tak já jsem se fakt snažil. Jako jo, snaha je hezká, ale výsledky tam nebyly, víš, a já jsem holka z Marvelu, já jsem superhrdinka, zachraňuju svět a ty mě nedokážeš ani ochránit před dvěma klukama. Tak příště už neudělají nic, příště zabiju hnedka. No dobře, teď jsme radši lékárničku, kdyby tě náhodou znova zabíjeli. Ty nemehlo. Ne, už se nestane, já mám jenom tady shieldy a to mi stáčí, že myslím. Dobře. O, jestli jsme tuhle fialovou brokovnici, myslím, že se vyplatí mi ten štít, já ho asi vyhodím, ten je zbytečnej, ne? No klidně můžeš, ale ten týpek mě s ním zabil, takže nevím, jak moc je dobrý, podle mě fakt je dobrý. On jenom na obranu, ne? No to jo, ale může to taky házet a podle mě, když to budeš házet, tak budeš dělat fakt velký damage. Tak já nevím, no asi možná radši nechám brokovnici, já nejsem žádný Kapitán Amerika. Počkej, ty chceš, abych měla věci Kapitána Ameriky, protože podle toho vypadám jako on? Ne, protože Kapitán Amerika je taky přece dobrý a to se ti může hodit. Jako to jo, asi radši nechám brokovnici, tak jdeme dál, no. Víš co, dám ti ještě jednu šanci, ty jsi zpětně strapnil. Tohle bylo třeba tak trapně, jako když jsme spolu šli na rande někde venku. A ty bys při příchodu zakopla, spadl na zem hlavou do bahna. A to bys jako odešla z toho rande, nebo? Jako ne, ale trošku by ti to snížilo šance, chápeš? No to vím, ale i tak by třeba se to rande mohlo povést a já bych ti dal pusu na konci. Jo, pořád máš šanci, můžem pokračovat. Wow, dívej se, jak je to tady nádherné. Jo, tady je to úplně ideální místo na to si dát pusu se svým klukem. Já kluka ale bohužel nemám. A tak brzy už budeš mít, tam jsou nahoře týpci na té hoře, vidíš, že tam, úplně tam se střílí totiž. Jdeme do nich? Tak můžeme to zkusit, doufám, že neumřeme. Jako oveska se zatím mega strapnil, jak zemřel.
To mi přijde hodně vtipný. Podle mě teď docela smutný, že se šance u Black Cat zmenšil. Ale nechci mu pořád zkazit radost, jo, a budu pořád dělat, že jsem Black Cat. A třeba se dočká i té pusy, ale nevím, jak bude reagovat, až mu řeknu, že jsem celou dobu bouchal. A kde jsou, zlatíčko? Tady nahoře vidíš, jak se nám střílí, tam jsou pro mě NPCčka, ale zároveň hráči, kteří po nich střílí. Tak já běžím za tebou. Jo, no, pojď tady nahoru, nějak to obejdeme, když tak jako by tam můžeš vyletět, ale to by ti nedoporučoval, protože by tě slyšeli. Jo, sakra, jsem to omylem zapla, no snad to neslyšeli, běžím za tebou dál. Tady je třeba dva hráči, si myslím, slyšíš to už, jsme hnedka vedle nich. Jako dva hráči, to je tvoje slabina, tak doufám, že se nebude opakovat to, co předtím. Ne, dívej se, o můj bože, já jsem se teda moc netrefil, je pod něm, jeden je dole, ještě tady bude pár hráčů. Teď to je NPCčko, ne, tak má ten vykřičník nad sebou. To jo, tady je hráč, dostal pár hitů. Dostává. Je po něm, oba dva jsou pryč. Ne, já jsem ho noknula. To je dobře, já jsem dodělal, tady tyhle taky dojáme, to jsou ty NPCčka. A můžeš tady doplnit životy pomocí tady tohle. Já mám úplně plný život, mě by se hodili štíty a ty tady asi nejsou, co? Však jo, sleduj. Ty jako když jsme spolu byli ve sprše. Jo, ať ve se dám to na tebe a to ti doplní všechny shieldy. Děkuji, jsi moc zlatý. Tak ještě trošilinku a můžeme si zebrat zpátky moji zbraň. Jsi moc hodnej, jsi zlatíčko. Je lepší zelená nebo modrá zbraň? Zelená, no jasně, že modrá. OK, tak já si vezmu zpátky to, co jsem měla. Já dnešníka jsem si to spletla. To je v pohodě. A teďka jsme tady v téhle džůře. Jo, nejsem pro to moc hloupá, že jsem si to spletla. Ne, nejsi. Proč? Já se taky vždycky pletu. Já taky nevím, co mám si zebrat a co ne. Já se bála, že jsem pro to moc hloupá, že u tebe už nebudu mít šanci, víš? Ne, to máš vždycky a já u tebe mám šanci. Jo. Teď ty jsi hrozně hodnej. Hrozně moc kluk by mě už odsoudil, že jsem to nevěděla. No já ne. A dívej se na tu obrovskou horu. Tohle by mělo být naše další rande. Tady tahle hora někde poblíž. To je to nádherný, to mě nikdy žádný kluk nikdy nevzal, ale víš, já jsem tvoje faninka, já viděla, že prostě ten tvůj kamarád bouchá, on je taky hrozně hloupý a ty mu za to nadáváš, tak já myslel, že budeš nadávat i mě, protože nejsem moc chytrá. Jo, tak on je noob, on by v životě, kdyby teďka tady umřel, co se jakoby stalo, tak on by v životě nedokázal zabít. Myslíš, že on není tak dobrý a on by to možná, jako on není dobrý kamarád, nebo je to takový extra noob, že by to neudělal, nebo obojí? On je extra noob, však on by nezabil, tady právě by se teďka tady skončili, protože to byli normální hráči, byli fakt dobří, tak to by instantně umřel. Jo, no ten bouchal, on je hrozný, já mám jenom ráda tebe, jeho moc nemusím, a ještě pak to dát fialovou, chápeš to? Já mám ráda žlutou a černou. Právě, naštěstí žádnou fialovou na sobě nemám a ty taky ne. Neboj, kam se mi to díval? Nikam, já jsem se nedíval, jestli náhodou nemáš nějakou fialovou, dívej se, jak už bude zóna a zóna je taky fialová, takže to je špatná. Jo, jako ten oveska se hrozně pomlouvá bouchala. Když vidí holku, tak úplně zapomene na své kamarády a vidí jenom tu holku, to je fakt jako takový, jak to říct, hodně zvláštní, no, ale chápu, že bych chtěl být holku, jako já mám mail. Tak kam půjdem? Můžeme se jít koupat tady, když tady se skočíme do té vody, tak přežijeme a ještě k tomu se vykoupeme. To třeba bouchal nedělá. Nemusela bych si sundat to moje oblečení, já tady nechci víc se tebou ještě v plavkách. Ne, nemusíš, jenom stačí tady skočit do té vody. Wow, koukej, já lítám. Aha, ty jsi vyletěla, tak buď můžeme jít dolů, no tak klidně pojďme dolů. Dolů, tak já tam jdu za tebou, můžu tohle, koukej. Jo, to můžeš skočit a takhle můžeš tady krásně plavat, tady dokonce i bedna pro nás. A koukej, co mám jinak za věci, viděl jsi tady tohle, tohle má speciální Black Cat zbraň, hustý, že? Já mám jenom tady tohle, mám páčidlo, to má nějakou hvězdičku na sobě. Jo, je, protože ty seš moje hvězdička. A jo, to je jakoby na dostávání, když jdeš v ledu na nějakou horu, tak to je ono, to je fakt hezké, to, já mám taky něco pro mneho takového. Líbí se ti to, to jsem moc ráda, to by nikdy žádný kluk neřekl. Co úplně patříme, máme stejné věci skoro. Jako zatím jsem si s žádným klukem ani tolik nerozuměla a je to hrozně hezký najít konečně nějakýho kluka, se kterým si takhle rozumím. No však právě, já jsem strašně super a jsem, co se děje? Loď, nedá se loď řídit? Ne, nedá, ale je tady jumper, přes dívej se, když na něho skočím, tak bum. Co to udělá? Oho, já jsem tak vysoko a teď jsem mi otevřel padák, kam půjdem. Tady jdu pro tu bednu a potom vyskočím znova a já doletím za tebou. Já bych se možná šla podívat tady, jo, před náma, co to je, to vypadá hrozně zajímavě, tady ta věc. Počkej, hnedka se jdu podívat, co myslíš, jako to Ačko, jako tu horu? Ne, tady přede mnou to je nějaká obří budova ze železa, vypadá tak nějaká továrna. Ups, já jsem nechtěl spadat, to je právě nějaké smetiště, no. No půjdeme se tam podívat, prosím. No jasně, že jo, je to v zóně, když tady budou hráči, tak je samozřejmě zabiju. Smetiště, to bude smrdět jako bouchalová pusa. Víš, jako máš dobré vtipy.
Děkuju. Koukej, ty si dá někam jít, půjdeš tam se mnou. Shieldy nepotřebuješ? Nepotřebuju, tak ty sem klidně můžeš zabrat, že náhodou potřebovala ty. Hele, teď to trošku zní jako, že si myslíš, že jsem špatná. Co? Tak já taky potřebuju, počkej, pš, dáme se tak. Díky, to mi trošku zlepšilo náladu. Prosím, příště nebuď takovej. Já jsem to myslel jako obecně, každý dostane vždycky hit, díky tomu můžeš zabít ty hráče. Jo, to je pravda. Dá se nějak dostat nahoru, co tady tohle? No podle mě musíme do druhého patra, my jsme někde dole a tady nejsou ani schody, jak jsem se díval. A to nejde vyskočit. Počkej, tady možná nejsou tady to dveře. Jo, pojď těma dveře, tady se to nedá projít. Jo, dá, koukej. Hnedka jdu za tebou. Jak se dělám, tady nejsou nějaký dobrý věc, ale nic moc tady nevidím. Ještě můžu vyskočit tady nahoru. Jak se to skáče, už jsem u tebe taky. Já jsem tady. Jako ty vtípky, co oveska nabouchala matra, nejsou vůbec hezký. Jestli mě takhle pomlouvá před každou holku i před Mijou, tak si na to budu muset fakt zeptat, protože tohle si líbit nenechám. Ten prank bude sladký. Zlato, už se zmenšila zóna, ale my jsme hned vedle ní. To je pecka, dívej se tomu všemu rozumím, co tady je napsané. To je jakoby nitro, to je na auto. Co to je za nesmysl, já vůbec nerozumím číslům a vědě a tak. Ty jsi tak chytrý, že tomu rozumíš? No jsem, právě jsem to úplně celé pochopil třeba tak za 3 sekundy. Co je třeba tenhle příklad 4x nebo 4x minus q 8.23 podtržítko IG 2 2 třetiny, co to znamená? To x je podle mě nějaká proměna, kterou můžeš měnit pomocí té rychlosti, co chceš dosáhnout. Potom tam máš nějakou konstantu, co si myslím, že to 8.23. Tam máš g, to je jako by podle mě gravitační síla, chápeš? Jo, ty jsi tak chytrý, to obdivu, takhle chytrý kluky. A kdyby jsi zjistil, kolik je x, tak by to mohl i vypočítat, ale to bohužel tady není, takže musíme jít radši do zóny. Jo, já jdu za tebou, ty jsi tak chytrý, já vždycky kolem sebe měl jenom hloupý kluky, protože všichni ti superhrdinové, oni jsou sice silní a mají super schopnosti, ale jsou hrozně hloupí. No já si taky myslím, že musí být strašný, ale já naštěstí nejsem superhrdina, já jsem jenom super člověk, takže já jsem super. A jsi ještě hrozně super krásný a super fajn. No to se pěš, že jo, počkej, tady jsou nějaké věci, tady někdo musel umřít. Vypadá to tak, trošku se bojím, já bych tě nejradši chytla za ruku a ty máš zbraň v obou, takže tě nechci otravovat. Já musím pokaždé něco držet, ale dívej se, můžu si dát miníčka takhle do ruky a můžeme se takhle chytnout. Tak se chytnem na chvilku, pojď. Ty máš spocený ruce. Ne, nemám, protože jsem musel střílet, to je zbraně, chápeš? Já myslím, že si ze mě nejsi trošku nervózní. Ne, to je fakt jenom z té zbraně a teďka se přesuneme aspoň do zóny. Jo, tak jdeme, tak a jsem tady. Už bývá dokonce 10 hráčů, chápeš, my to možná ještě vyhrajeme. To máme hodně velkou šanci na tu výhru a možná bude i ta pusinka. No to je výborné, tak já se budu snažit na 1000000%. To ses nesnažil celou dobu, to ti za to nestojím. Snažil právě, ale tak zatím to pro mě bylo strašně lehké, chápeš? Jo, až na to jak jsi jednou zemřel. No právě, protože jsem se nesnažil ještě na těch 1000000%, že jsem se nevěděl, že by mě možná mohli zabít. A jasně, no to chápu, jako tady široko daleko nikdo není. Auto, tady dole auto, nepůjdeš se mnou na projížďku, prosím, já vždycky chtěla kluka, co má auto, máš skin? No jasně, že jo, vidíš, já jsem to auto ani neviděl, tak jsem někdo vedl nás střílit, tak se musíme dávat pozor. Jo, a to je nádherný auto, můžu si sednout dovnitř? No jasně, že jo, nasedni a kam chceme jet? No, někam do zóny a možná někam k hráčům, abychom je zabili. No jasně, že jo, tak počkej, já se podívám, tady se někde před náma střílet, tak možná jdeme správným směrem k ním. Doufám, jako já se žádných kluků nebojím, jo? Já jsem girl boss a nebojím se žádných kluků. Já se taky nebojím právě, o můj bože, tady jsou mrtvoly, vidíš, tady jsou nějaké věci, chápeš? Já to vidím, tady někdo asi zemřel a zóna jde k nám, no tak asi pojedeme nahoru. A co to bude někde tady? Tady nějaký týpek rozbil stěnu, tady fajně někdo bude tady nalevo hnedka. Ne, tak tam je auto taky dokonce, napravo, viděla jsi to? Jo, ale nejelo, ne? Jelo, však před náma odjelo. Počkat, já jsem to neviděla, promiň. O, vidím před náma, zastavím a jdem do nich. Nestří nahoru po nás, tak můžeme oni tam ještě po někom střílit, dívej se, tam je více hráčů najednou. Jdeme! Holčičí síla! Ten týpek léta a ten jeden je u toho stromu. Oni je zabili, oni jsou mega dobří, tak se dávej pozor. Jadu do něj, já taky umím létat. Jeden má strašně malo je u toho auta a ten další nevím, kde zase je. Za tím stromem, on je za tím stromem, zlatíčko moje. Já ho hitou, jeden je dole. Ne, já jsem tu spadnula, pomáct. Jak jako? Jsem tady dole, on mě trefil, prosím zachraň mě, jsem tady dole. Já se snažím, oni jdou ještě po mně. To zvládneš, zlato moje. Jo, my jsme to vyhráli, ale oni to byli poslední.
Jo, ty můj hrdina. Pusa, pusa. Jo, pojď do lobíčka a možná tam. Už jsem tam, to byl světový rekord. No tak už jsem tady, co jsi říkal? No tu pusu, přece jsme vyhráli a nebylo nic špatně. Jako, byla špatně jedna věc o veskářku, můj víš, oni tě zabili a já se cítím, že prostě ještě nejseš dost dobrý na to, abych ti tu pusu dal. Víš, já nedávám pusu jen tak každým, protože já jsem Black Cat, jsem super hrdinka a tím, že zemřel, tak chápeš, prostě musíš dát ještě jednu výhru a musíš si mě zasloužit. Ale já jsem umřel jenom jedenkrát a ty jsi mě přece zvedla a potom ty jsi umřela taky a já jsem tu hru vyhrál. Já vím, ale jestli o to fakt stojíš, tak mi to dokaž tím, že se mnou vyhraješ ještě jednu hru. Tak jo, už jsem dal ready, dívej se, teďka to znova vyhrajeme a teďka neumřu, doufám. Jo, a nebo ty mě dost nechceš, já se ti nelíbím, že se to dost nesnažíš. Že jsem se snažil, teďka už neumřu, fakt, dívej se, už jsem připravený. To tak jdeme. Tak jsme tady znovu, zlatíčko moje, a ukáž, že mě fakt chceš. No tak schválně vyber, kam chceš padat ty a já ti ukážu, že to dokážu kdekoliv zabít ty hráče. Kamkoliv, jo, můžu vybrat, tak víš, kam já bych skočila, asi do Mount Olympus. OK, my jsme totiž padali hnedka vedle, my jsme padali sem do toho Brawl's Battleground. OK, tak já bych šla do Mount Olympus, řekni mi, kdy mám skočit, jo? Klidně teď a měř jako zrovna na to město. Jo, tak já tam mířím. Já doufám, že vyhráme už tentokrát, protože já si ti tu pusu fakt chtěla dát, ale nemůžu dát pusu jen tak někomu, chápeš? To bys chtěl takovou holku, co dává pusu každýmu? Ne, právě že ne. A s kolika klukama jsi si už dala pusu? Z nula, že? No, ne, dala jsem si pusu s pár klukama, jako s pár superhrdinama z Marvelu, ale s žádným normálním klukem jako ty ještě ne. OK, tak to je v pohodě, tak já chápu, oni jsou superhrdinové. Já se nezeberu nějakou zbraň a budu taky superhrdina. Tady někdo je, bacha. Já nemám zbraň ještě, jakže tady někdo je? Sem někdo letí, tam jak to označuju, někdo letí. Někdo má takovej fialovej deštníček, nebo jakoby glider. Já doufám, že budu mít nějakou zbraň, abych tě zase mohla ochránit. Prosím tě, to se nestane, ale tady vůbec není žádná zbraň, mám jenom malinkou pistol. Teďka jsem se bral, takže konečně bedna, prosím, že tam něco je. Taky mám bednu, jo. Co ti padlo, mi padlo jenom zelené. Taky mám jenom zelené, anebo šedé. Ježiši, máme takovou smůlu, tady další čestička. Zase zelené, proč já mám takovou smůlu? Napadají úplně blbosti. No počkej, není to tím, že hraju s tebou? Ne, to je kvůli hře. OK, mám modrou zbraň, když tak zlatíčko. No, tak OK, tak si zatím nech. Jakože to mi zůstane, víš, to já jí nechce, protože ty si zasloužíš to nejlepší. Díky, a to nejlepší seš ty. já vím, už jsem zabral další bednu, oni jsou někdy ty bedny skryté, tak se radši dívej. Jo, já už nějakou našla, ale přemýšlím, kam dopadl ten hráč, protože minimálně jeden, na slej přísahám, jsem padal. OK, no já nevím, kterým směrem, protože já jsem se zrovna díval po zbraní, když jsi se to označovala. Jo, další bedínka. Tak si otevři, to je mýtická bedna, to dívej se, legendární. Můžu si to nechat, nevadí ti, že si to nechám, zlatíčko? No jasně, že jo, a tak vyber si to, víš co, jestli jsi měla teďka ARko, tak si to nech místo nějakého ARka a tohle se pije až druhé. O, tady někdo chodí, kde, pozor. Kde, já ho zabiju. Někde pod náma. Kde je, já jsem připravená bojovat na smrt a na život, chápeš? Já se dívám, podle mě venku, tady možná, já jsem někoho viděl proskočit oknem. To jsem byla já, sakra, dopadla, dala si damage a se rychle vyhýluju, já nešika. To je dobře, že se vyhýluješ, tady fakt musel být někde týpek, ne, já jsem ho slyšel totiž. Tady je velký metky, tak ten si vezmu, no já jsem taky něco slyšela, ale já jsem trošku pomatená tím, že jsem do někoho zamilovaná. No, to já taky, já tím pádem jsem nevěděla, jestli jsem někoho slyšel nebo ne. Jo. Tady jsou týpci, hnedka před náma. Jdeme do nich, vykoukněte, nubové, kde jste? Minus 50, další minus, dívej se, jak ho zničím. Já mu taky dávám, jsi hrdina, dobrá práce. Já vím, já jsem lepší než Captain America, dívej se, tam jsem měl podle mě učit, oba dva jsou po nich. Já jsem z tebe celá žhava. Právě, Captain America je podle mě mnohem horší než já, protože takhle by je nezničil. To asi nebych potřeboval nějaký náboj, mám jenom 23. A do čeho ale? Do Skaru, nemáš je, prosím? Do těch má 271, takže ti dám, tak počkej. A dáš mi i třeba
pusu. Ne, to byl vtip. Teďka hnedka klidně, že si tady máš půlku mojich nábojů. A jenom jestli vyhráme, já to nechci uspěchat, jo? A ok, tak nevadí, ale my stejně vyhráme, takže to je jedno, jestli teď nebo potom, chápeš? Jako holka budu hrát asi častěji, protože Oveska jsi mi reálně nikdy nedal dobrý věci. Teď mi ještě nechává k tomu lepší věci, než má on. To je úplně super být holka vedle Oveska se, jo? On prostě udělá úplně všechno, co chce. Nejsi náhodou černá kočka? Jo, je to moje. To jsou tvoje rukavice. Můžu tě poškrábat. O, ale ty jsou docela moc silné. Ne, teďka ne, teďka ne, tady tě má rozhodně ne. Dobře. Koně, jak skáču. Ne, klídek, jenom nějaká zlavé rukavice má, oni jsou strašně silné. Já tě zkusím někoho zabít. No to bys mohla, oni po mě fakt jako budou silné proti ostatním hráčům a ne proti mně. A nebudeš žádlit, že šám na jiný kluky. Ne, tak těma rukavicema, víš to, tyhle mají bolet a když to budeš dělat těma rukavicema proti ostatním lidem, tak je to bude taky bolet a ne mě. Jo, abys nežádlil, víš, jako nechodíme spolu ještě, ale nechci, aby kvůli mě musel žádlit, víš? Já nežádlím, děláš tady další bedna, klidně si můžeš otevřít. Jo, a vadilo by ti třeba, jako kdybych měla za kamarády kluky, nebo to by ti nevadilo? A tak ty máš většinou kamarády kluky, jakože super hrdiny, anebo holky, že jo? Jo. No, tak to je v pohodě, víš co, to jsou lidi z práce. Jako jsou to moje kolegové, všemi společně z Marvelu zachraňujeme svět, víš? No já vím, a to je potřeba totiž. Koukej, tady auto, možná bychom se mohli jít projet. Ok, tak já nasednu hnedka k tobě, vydrž. Víš co, mám řídit já, ale mě to možná moc nepůjde, tak pojď. To je v pohodě, já ti věřím, já ti však budu navigovat. Tak a teď budu jako ta holka strašně narážet a naschle, jestli mi bude Oveska nadávat, že jsem noob, že neumím řídit, předej ho bouchal, tak mi furt mi nadává, že neumím řídit, že jsem neschopný, ať pustím řídit, jo, tak uvidím, jak bude reagovat teď. Čekám tady na tebe, budeš moje passenger prince. No jasně, že jo, husté auto si myslím. Díky. Sakra. Teďka doprava, no teďka rovně spíš. Jo, takhle. A na příští křižovatce doleva. Doleva, jo. Doleva, no to je doprava, tak to je jedno, tak je to můžeme jet rovně, můžeme jet rovně klidně. Dobře. A teďka doleva, a teďka rovně, ano, a tam přes tu skákáčku to skočí, že jo? Jo, a promi, já se učím řídit. To nevadí, tak co bych tě šel sledovat ze svého auta? Ty mi nevěříš, tak jo. Já ti věřím, ale já potřebuji, víš co, kdyby se náhodou tvoje auto porouchalo záhadou, tak aby mohl jet hnedka za tebou a mohl tě nabrat. Ty si myslíš, že neumím řídit, že jo? Ne, tak já se nastoupím zpátky, sleduj. Protože to mi říkal i můj bývalý přítel, super rodina, že neumím řídit. A tak on po mě lhal, dívej se, tady jsou ty trezory nějaké nové. To je ten bunker, nepůjdeme se tam podívat, nevíš, jak to odemknout. To nevím, dívej se, to úplně nějaké celé zabarikádované a zamčené. To se odemkne jenom v určitý čas, ne, jestli se nepletu. Myslíš, že jo, no jako zatím to vypadá zamčeně, ani to nepípá, nic takového. Já myslím, že jo, není to taky ten Marvel bunker. Ty střílíš, nebo kdo střílí? Ne, já jsem nestřílela. A slyšela jsi to střílení, že jo? No, nejsem si jistá, poslouchala to, jak hezky mluvíš. Mám pocit, že mi právě proletěla kouka kolem hlavy. Tak to bysme si měli dávat bacha, zlatíčko. Mám pocit, že z tohle směru, z těch 200, kde jsme teďka přijeli, anebo já nevím, jestli se to fakt zdálo. Já mám takovou tu zbraň, kterou vidíš jakoby přes bloky a tak. Jede vlak, já se povím, jestli někdo na něm je. Vypadá to, že nechceme nastoupit na ten vlak. To by byl romantický, pojď láska, teda ne láska, to byl vtip. Ne, takhle mi takhle můžeš říkat, projížka romantická vlakem, jo, doběhla jsi to, výborně. A teďka můžeme jít a můžeme otevřít ty bedničky, co jsou tady. A nebude žádlet mi, až ti budu říkat lásko. Proč mi já? No já myslím, že jako vy jste trošku jako vy jste kamarádi kvůli Bouchalovi, ale ona tě chce, ne tebe chce každá, není to tak? No to je pravda, ale já nechci jí, protože ona je hnusná. Díky, já jsem hezčí. Proto si musí chodit Bouchal. Právě, ty jsi hezká, už se toho hackuje, vidíš? Já jsem to hackla, jsem šikovná. No to se, protože to je strašně těžké hacknout. Po nás střílí. Tady byl týpek, právě. Kde je, já se bojím. Až za náma úplně v dálce, oni neměli šanci nastoupit. Já vidím, tam jsou. Ne, on mě, oh můj bože, on mě trefil shield, hlupák. Tak pozor, oni po nás pořád střílí a... Já jsem schovaná, neboj. Kolik je tady lidí, já se radši schovám, mě taky nahitovali, au. My jdeme úplně tu nejhorší zónou, co existuje, ale já mám ráda adrenalin. My projíždíme celou zónu, my se tahle bedna otevře, tak zabereme hodem věci a půjdeme pryč, protože bychom potom jinak dojeli prostě do zóny a tam nechceme. Dobře, uvidíme, kde budem teď. Už se to hackne, tak pojď sem. Jsou tady shieldy, jo? Co se nám tady dalo? Shieldy potřebuji, promiň zlatíčko, pak si vezmu tu zbraň, jo? Zeber si, co chceš. A, typek! Sakra, on mě sejmul, je za tebou, pojď. Já se snažím zabít. Zabij ho, dělej zlatíčko. Ne, 18. míst, hledu se do bolu.
chceš, abych ti dala ještě poslední šanci? Jo. Ale fakt už poslední, pojď se tam promluvit do lobíčka, jo? Já o tobě začínám pochybovat, že jsi pro mě dost silný. Jako dám Oveskasovi ještě jednu šanci a potom se na něj vykašlu. Hele, tak poslední šanci, jo? Jo, já fakt přísám, já se budu tykat tak totálně snažit, že se budeš divit. Jako mě říkal Spider-Man, že dávám tu nejlepší pusu na světě, takže to je něco, o co fakt nechceš přijít. No právě, že nechci, proto musíme dát další hru, pojď. Tak jdeme. Hele, tak teď už se fakt snaž, jo, protože tohle tvoje poslední šance na pusinku. Já vím, ale tak sleduj, kdybychom i teďka nevyhráli a dál já třeba 10 kilů, tak si myslím, že to fakt dobré, že jo, protože už jsem jednu hru vyhrál. Jako, asi, jo, máš šanci na tu pusu, jo, jsi na dobré cestě, asi takhle ti to řeknu. Kam chceš skočit? Nechám to na tobě, ale hlavně ať vyhrajem. Tak počkej, tak můžeme zkusit, pojďme zkusit sem, tam to vypadá zajímavé, to strašně daleko, tam jsme možná mohli vyhrát. Tak já už skáču, ale otevřu si padák, najď, doletíme dál. Já mám pocit, že to nebude potřeba, já myslím, že teďka tam doletíš jako v pohodě. No dobře, tak já nebudu mít otevřený padák, já se tak těším. Umíš dávat pusu dobře, dával jsi pusu s hodně holkama? Ano, tak z 10 za poslední rok. O, tak to je docela hodně, to byla asi dobrá pusa, už se těším. Je to moc, mám říct míň? Ne, v pohodě, Spider-Man si dává pusu taky s hodně holkama. I s tebou, že? Jo, a to ti nevadí, ne? No, tak jako potom, jak mám spolu začneme chodit, tak možná ten Spider-Man už nemusel chodit na návštěvu a tak, jako víš co, mohla by se s ním přestat tak moc kamarádit. Jo, tak on už ke mně nebe chodil a v práci ho vidím každý den, to ti nevadí, ne? No tak jako víš co, tak mu třeba řekni, že ahoj, nechci tě vidět, nesnáším tě a odejdi. Ale ty žárlivko. Ne, protože Spider-Man, já jsem slyšel, že on je strašně zlý. Aha, jako Oveska, že jsi se mnou ani nedal pusu a už začíná takhle žárlit. A jako kež by věděl, že žárlí nabouchala. Pojďme tady hráč, protože ty nemáš. On je tady se mnou, chcípni! Nice. Já jsem to poznal podle toho jeho glideru a tady Peter Griffin. Kde je? Na vedlejším baráku dostal strašně moc, má jedno HPčko, kde spátky na tu čeku pěkně. Já jsem tak dobrá. Peter Griffin, ty máš rád Griffinovi, nebo máš radši Marvel? Jasně, že Marvel, hlavně tebe. Jo, díky, ty jsi sladkej. Víš, komu se podobá Peter Griffin? Tobě? Ne, Bouchalovi. On je tlustý, jak to tlustý prase Bouchal. Právě, on je mega tlustý. Jako Bouchal je tak tlustý, že kdyby byla soutěž v tom, kde je nejtlustější, tak on by nevyhrál, protože by se nevešel do té místnosti. On by tam ani nedošel. Já si ráda dělám srandu s Bouchal, on je neschopnej. Já taky, tady dokonce trezor. Já to už vybírám věci, je tady jenom zelená brokovnice, ale nějaký věci mám. Hele, já mám takový ten obří pitíček, můžu to nalít, i na tebe sakra, tady někdo je. Co? Já už běžím. Už jsem ho noknula, v pohodě. A je tady ještě někde další, ale. Jo, tady nahoře napravo. Kde, já ho nevidím. Utíká pryč tady, jo. Nice. To baráku, že jo? Pěkně, tak to už máme 4 kily dohromady. Já jsem dala 3. Já jsem dal 1, ale já jsem ti pomohl, protože jsem řekl, kde je přece. Jako jo, no díky. Já to zatím táhám, hele koukej, pojď ke mně a můžeme si dát společnou sprchu. Tak jo, taky dávám. Tak, máme 45 a ještě mě polí. Tak pojď sem klidně, pojď za mnou tady dolů. Tak jo, jdu za tebou do sklepa. Nebo klidně tohle si můžeš nechat do inventáře, jestli chceš. Jo, já si to nechám, děkuju. Máš tak ještě? Já tohle celé použiju, jo, a s tím můžeme i docela vysoko skákat. Díky, to se bude hodit. Tak, naliju to na tebe, ve sklepě jsme, víš co, tady je hodně lootu a můžeš tady klidně zůstat se mnou. Jak je tady hlavně hodně soukromý, ne, ještě brzo na tu pusu, promiň, já se nechala unést, máš hrozně hezký oči. Já vím, tady to vyhodíme, já se budu náboje a můžeme jít zase někde pryč zebrat nějaké další věci. A problém je v tom, že mám jenom 23 nábojů. A do čeho? Do Skaru. Já mám 95, no to tady sežeme úplně všude, tak jako já ti můžu zatím dát, jestli chceš. No tak jako když tady budu, tak nemusíš, zlatíčko. No právě, jenom vybírej ty bedny a také ty bedny s nábojem a to úplně lehce seženeš. Dobře, tak já jdu něco najít. Tady zatím nic nevidím, co když otevřu tohle, bude něco tady. Banán. To můžeš jíst, to jako by ti dává HPčka, úplně všechny tady tyhle zeleniny a ovoce. Banány, ovoce, ty hlupáčku. No jak říkám, zeleniny
zeleniny, jo, ovoce. Jasně, a kde by mohly být nějaký nabé? Jako zatím jsme podle mě mega rozjetí a tohle by jsme fakt mohli vyhrát. A kam bys mě vzal na druhý rande, když první rande máme tady, ve Fortnite? Tak kde by byl druhý rande, kam bys mě vzal? No podle mě bychom měli zůstat jako ve Fortniteu, to rande, ale vzal bych tě do nějaký lokace. Oh, pozor, tady je bot, nebo co to je? Už běžím. Jo, to bylo možná NPCčka, jestli mají na svou vykřičník. Jo, to jsou ty hloupý NPCčka, já se lekla, promiň. Já ho sestřelím i tak. Bože, tady střílel možná víc lidí, ne? Nebo to se mi asi zdá, sej mi je, prosím. To jsem střílel já, už jdu po něm, je po něm. Oh, se tady za zbraně, oh, můj bože, fialový SMGčko. Počkej, kde je, tady, co to je? Tady nějaká holka. A je to jako real nebo fake? No, jakože, já jsem myslel, že mi něco řekne, nebo se ke mně připojí, ale právě to, že nemůžu si koupit zbraň. Jako jak chceš, no, ale jako, stačí ti jako jedna holka, nebo ty chceš mít víc? Ne, však já jsem si s ní jenom pokecal a už jsem odešel, už jsem tady hnedka. Dobře, já se bála, víš, že proto nejsem dost dobrá. Ne, to je to, že se musíš dělat starosti, tady je Avengers bedna a má u sebe zlaté ty rukavice, jestli chceš. Hej, to je taková ta věc na lítání, ty jsi ji vzal? Já ti ji rád dropnu, jestli chceš. Já bych ji hrozně chtěla, víš. Tak na, tady máš. Díky, jsi zlatý. Chceš i ty rukavice, tady tyhle, čum jak vypadají? Jo, ty bych hrozně chtěla. Ty jsou zlaté totiž, tak si je zeber, já se budu zpátky shieldy a jdu hledat ještě nějaké věci. OK, jako kdyby tady s náma byl Spider-Man, tak ten by mi to nikdy nedal, on je hrozný sobec a myslí jenom na sebe. On si myslí, že se kolem něj točí celý svět, jak je známý superhrdina, víš? Myslíš, tak já jsem mnohem hodnější než on. Tady je poslední bedna, můžeme jít asi pryč, protože ona sezóna za chvilku k nám posune. Tak jo, tak půjdem. Tohle by mi Oveska si nikdy nedal, on mi dal zlatou věc, jenom díky tomu, že jsem mu řekl holčičím hlasem, že jsem zlatíčko a mám tenhle ten skin. No až uvidíš, že jsem boucha, tak mě zajímá, jak to vysvětlí. Přidej, já lítám, koukej. Tady nějaký typek, se kterým si můžeme pokecat, tak počkej, já jdu rychle k němu. To je další, jo, to je kluk. Já ho vidím, to je kluk, tak to s ním, mám s ním promluvit já? Ne, já s ním, je to 100% kluk. Promluvím si s ním, ne, o můj bože, ona se k nám nechce připojit. Ty jsi chtěl zaplatit, aby nás chránila? No jasně, že jo, tak holky jsou přece nejlepší, ne? Jo, holčičí síla, já jsem totiž girl boss. Žu za tebou, koupil jsem si lepší zbraně, akorát by tě mohl lépe ochránit. Jsi moc hodný, já se dívám nahoře, jestli nebude něco, co by se hodilo. Tady je nějaká čestka, ale prostě nevidím tady žádný hráči, který by se mohli zabít. Já taky ne, ale tady je launchpad, takže si můžeme odrazit a letět pryč. Tak letíme. Tak jo, sleduj, bum, odraž se a teďka letíme. Počkej, mám tu věc na lítání. Tady je další launchpad, můžeme klidně letět tady nalevo. Mně se aktivuje ta věc na lítání a nevím, jak to vypnout. Jenom na to skoč, co trvá, skoč na to, ne? Počkej, jo, dobrý, můžu. Kam letíme? Já jsem letěl tady, zeberu si tuhle bednu a tady je další launchpad, kterým se můžeme odrazit. Letím k tobě, zlatíčko moje. Tak jo, sleduj, pojď sem a odrazíme se a letíme zase pryč, protože už se ta zóna posouvá. Půjdeme do té zóny. Už je to skoro u mě, já se bojím. No, dávej si pozor na tu bouřku, já už letím tady, aby zjistil, jestli vůbec někdo je. Tady něco zlatého, tady nebudou nějací hráči velmi dobří, tak si jim vehneme, jdeme radši doprava, OK? OK, letím k tobě, já myslel, že půjdeme zabít. No, já vím, ale tak nechceme riskovat, že bychom umřeli, víš co, protože já chci vyhrát z určitých důvodů a tak, no. Jasně, máš pravdu, nebudem to riskovat, protože já třeba, když jednu dobu jsem randila s Iron Manem, tak on hrozně riskuje a já jsem byla akorát ve stresu. A já mám ráda klídeček, já se třeba radši dívám na filmy, díváš se rád na superhrdinský filmy? No jasně, že jo, každý den vždycky večer. Tak to můžeme spolu možná někdy. No klidně dneska. Jo, možná budu mít čas, jestli vyhrajeme. OK, no tak tím pádem už víš co, nemusíme hrát, když vyhrajeme, protože když vyhrajeme, tak už jsme prostě dohrali tu hru a jsme strašně dobří. Jo, už běžím za tebou. Pojď sem, ještě jsem teda nikoho neviděl. O, mám pocit, že vidím hráče tady na té cestě. Běžím k tobě, kde pak jsou? Oni se brali totiž nějaké auto, jsou tam obava, on má ten Captain America šíle, teďka nastoupil do auta. Schováme se, jo, nebo chceme jít po ní? Já se klidně schovám, mě by neměli vidět. Já vidím, jak jedu. Oni nás vidí, ne? A mám pocit, že jeden vystoupil, asi jo. Oni tady zastavili do. Tady napravo jeden, tady napravo, hnedka na té cestě, můžeme po něm střílet, vydrž? Jo, jdem po něm, pojď, mám málo. Je to NPC? Ne, můj bože, sakra. To není reálný hráč, kam až běží. To moc nevyšlo, oni jeli do toho mostu, podle mě. On na tomhle to vlaku jsou hráči, pozor! Já utíkám, myslíš, že vyskočí pryč? Já doufám, že ne, doufám, že tam mají loot, a chtějí si ho nechat. Já nemůžu teď běžet, nemám sprint, já poletím. O můj bože, jsem se tak bál, že umře.
budeme. Já se taky bála, ale víš, takovým klukem jako ty se občas nebojím. Já jsem se taky nebála, protože jsem tady s tebou přece. Jo, jako, počkej, jakože já tě chráním, to je divný. Ne, protože díky tobě se cítím dobře, jakože prostě vyhrajeme. Ale ty chráníš mě, že jo? No samozřejmě, že jo. Dobře, tak můžeme asi běžet dál a potřebujeme najít někoho, koho zabijeme, ať už vyhrám. Už jenom 30 hráčů, to není za stolik. No jako není, já si myslím, že bychom to mohli vyhrát, ale ta zóna je pořád strašně velká. Tady je řeka, OK. Byl jsi někdy v řece se vykoupat, protože Boucha ten se vůbec nekoupe. O, ten nějaký týpek, promluvím si, to je Kapitán Amerika, děláš si srandu. Počkej, mám mu dát pusu, nebo... Ne, proč bys to dělala? No, tak jako, my jsme spolu dřív chodili, víš? No to je super, ale tak to nedělej. Fajn, tak já to nebudu dělat. Ty no, Veska si fakt hrozný žárlivec. Tady je auto, co jsme jeli automa, znova otestuju, jak moc mě bude chválit, když budu narážet. Hej, zlato! Chceš velké šíldy, pozor, co děláš, ty si naštval Kapitána Ameriku. Ty jsi říkal, že na něj žárliš. Já jsem ho zabil naštěstí, on totiž po tebe vystřelil a to se nedělá. Díky, nasedej rychle, zóna, dělej. Jdu, už jsem v autě, už můžeš jet. A ty jsi za mnou a myslel, že budeš vedle mě, abys mi mohl sáhat na koleno. Já jsem se chtěl nějak přesunul, nevím jak se... už jsem tu. Tak můžeš mi sáhnout na koleno. Já mohla se jít trošku víc doprava, tak to nevadí. Pojedeme sem. Klidně, tady někdo teď žije a můžeme ho jakoby možná naverbovat, to je nějaký banán. Ty banana man. Co jsi zase přejela? On jde po mně? No jasně, že jo, počkej, já ho zničím. Já ho přejedu. To je Wolverine. Počkej, nice. Je po něm, jo, tak trošku od parku, jenom jakoby posuň se tím autem. Co tohle? Co to je? On je jako duch došel. Tak to je docela strašidelný. Už bývá jenom 26 hráčů. Nemůžeme už po něm střílet, to je zvláštní, on nám dal nějakou lékárničku. Jo, tak to je hodné, jedeme dál? No jedeme klidně, musíme stejně do zóny. Tak jo. Jako fakt mě zajímá, jestli to Veskas dokáže vyhrát, anebo jestli se prohrává, nebo mu musí dávat tu pusu. Jako ta pusa se mi moc dávat nechce, je to nechutný, ale zase mě zajímá, jak bude reagovat, až mu budu dávat pusu a u toho řeknu, že jsem bouchal. Někdo střílí? Sakra! Ne, o můj bože, to nevadí, to auto to přežije, ono je strašně výkonné. Já nešika. Koukej, co se tam děje? To jsou dva nějací dobří hráči, kteří teďka vlezli do toho riftu a možná půjdou po nás. Kam mám jet? Řekni, kam mám jet, já tam pojedu. Co nejdál asi od nich, pokud nechceme umřít, ale kdybychom dala pusu jako teďka, tak možná bychom po nich mohli jít, protože aby se fakt jako naštval, byl strašně dobrý. Ne, to ne, já chci vidět, že to zvládneš vyhrát tu pusu až potom. Hele, přijde mi, že na mě zkoušíš nějaký hry, ty jsi takovej hráč s holkama. Ne, nejsem, pojď, vystup, tady trezor. Mě přijde, že to trošku zkoušíš, víš, jakože mě doopravdy nemáš rád a jsi se jenom kvůli tomu, jak vypadám. Ne, to fakt není, tady pobereme zlato, stejně zlaté jako si ty. Jako máš rád moji duši a moje srdíčko? No jasně, že jo, proč bych mít neměl? Jo, já víš, on nějaký ty superhrdinové se mnou chodí jenom, protože jsem hezká kočka, Black Cat, ale jestli ty to máš jinak, tak jsem moc ráda. No ty jsi kočka. Díky. Já se červenám. To není potřeba přede mnou. Tak, kolik zbývá hráčů? Už jenom 23, to je docela hodně. No jako jo, ale pozor, na tom ostrově jsou nějací dobří hráči, kteří mají nějaké zlaté věci. Oni mají, tady jsou dokonce tři hráči, co mají ty zlaté věci. A tady jsou tři ostrovy nebo dva, ty jo, já se trošku bojím, ale ne, já věřím, že to zvládnem. To dáme. Tady dokonce je airdrop, bez tak ho zavolali oni, to je docela daleko. Tam bych asi nechodil, my jsme možná umřeli a to já nechci, protože já chci dostat pusu. Já to nechám na tobě, řekni, kam mám jít a tam já půjdu. Tak dávej si pozor na ten ostrov, protože tam možná by po nás mohli střílet. A dívej se, jaký tady výhle, červené stromy, to kdy jsi naposledy viděla. Tady je to fakt romantický. Že jo. Hej, něco jsem řekla, ty nezbedníku. Ach jo, můj bože, oni se tam fakt střílí, ale. Já to vidím a trošku se bojím. Ne, to nevadí, my stejně neumřeme. My jo, jako my já, ty na ní myslíš? Ne, jako my stejně neumřeme. Dobře, já myslela, že myslíš na Miu. Ne, to, proč by na ní myslel, že je tak hnusná, hloupá. Ty jsi dobrý, se nebojíš říct to, co si doopravdy myslíš. No právě, já jsem ten nejvíc real člověk. Přemýšlím, kam pojedeme, jako chtěla bych přežít, ty jezdíš dokola? Já jsem se teďka vrátil, protože jsem viděl, před náma jsou hráči, vidíš je? Vidím a to dáme, jdeme do nich? Tak můžeme to zkusit, třeba budou lehcí, anebo taky ne. Uvidíme. Dívej se, tamhle, počkej, já ho zkusím. Já vidím, to je mega daleko, to nevím, jestli trefím. Trošku jsem ho najitoval, zničil jsem
mu ty shieldy. Já taky trefila, já trefila hodně. Já jsem taky najetoval, on má fakt málo, on musí mít tak jedno HPčko. To dáme. Je po něm, jeden je po něm. Jeden ještě další je napravo. Jo, napravo, jo, ten týpek se jmenoval Boss, chápeš? Jako ty. Kde po mě střílí, já půjdu asi po něm. V tom baráku. Jo, tam vidím ho. Jo, taky vidím. Počkej, dostává zásah. Za tím keřem, pěkně zonajtoval, já ho možná teďka ještě dodělám. Díky, zlatíčko. Vyrošli náboje, děláš si srandu, já musím jít pro ty věci jeho. Nice, já ho eliminovala. Pěkně, tak tím pádem si můžeme možná zabrat ty věci, jestli to stíháme. Někdo se ještě někde rebootoval, tak pozor. Počkej, není někdo za náma? Já doufám, že ne, já nemám žádné náboje do téhle zbraně, ach jo. Já mám jenom 53 nábojů do toho mého, takže já taky nemám moc. Co máš za zbraň? Já mám to AR-ko, tady tohle, chápeš? Jak to vypadá, nevím, kde seš, počkej. No tady nahoře, ty jsi už nějaké zlaté věci, jsem si všiml, počkej, já se tam půjdu jenom rychle podívat. Zlatý. Wow, pojď sem, jestli seš nějaké zlaté věci. Chtěla bych, já jsem totiž zlato zříkal, ne? No si, tady je zlatá, jakoby zlatý aug. Okej, okay, ten je dobrý. No já si myslím, že jo, ono to jakoby dává trn, chápeš, že to stří. Tam před náma hráč možná. Kde? To je NPC naštěstí. A už zbývá jenom 12 hráčů, polovina, my jsme fakt dobrý tým. A podle mě možná nejsme jenom dobrý tým ve Fortnite, ale byli jsme i dobrý tým v životě. No právě dobrý pár, dobré duo a máme dokonce 6 kilů ještě k tomu. Počkej, tady to je NPC, jo dobrý. A nemyslíš, že jsme byli i dobrý trio, jako já, ty a naše dítě? A, no to taky a potom můžeme být dokonce i squady. Ty jsi tak vtipnej. No jsem, však já jsem nejlepší, já se tady pojďme, jestli to budou ještě nějaké náboje, protože jenom 58 je fakt strašné. Počkej, nemáš na tuhle tu zbraň, koukej, já moc nevím, co myslíš, není to SMG? O můj bože, tady se někdo po mě střílí. Tady, pazar. Mají měl strašně málo, dobře ty. Hej, ty chceš náboje do SMGčka? Já už mám do SMGčka, mám třeba 500 právě. Ale mám taky právě hodně, tak jsem ti mohla dát, ale tady když nechceš, tak nic. To nevadí, já jsem třeba do ARK a teďka už mám 124, takže možná mi to stačí. Ukáž, každopádně toho jsem taky zabila já, všiml jsi? No jo, ale zase kolik jsem mu nechal, že? Jako jo, to nevadí. A tady se střílí. Někdo sem padá. Kde, já se bojím. Jde na tu střechu. Běžím k tobě. Hnedka teďka nad náma, pozor, tady chodí. Já to slyším, já se bojím. Já taky, mám naštěstí jako dobrou zbraň, takže možná je sejmu. Nevíš, kde jsou? To teda nevím. Chodí a teďka hnedka vedle nás. Já se bojím. Jo, to jsou ti zlatý týpci, to jsou ti týpci s tím zlatým odznakem, tady hnedka na téhle střeše, -78. Střeši do nich, sakra. Tři po něm, jeden noklý, já jsem taky, ještě jeden. Ty seš noklej. Jo. Já tě zvednu. Můžeš mě zvedat, já se dívám, jestli půjde dolů, ona jde zóna, aha. To stihneme, tak to si možná nezvednou ti dva, asi jo, to bys možná mohli stíhat. Já už tě zvedám, jsi nahoře. Jo, musíme jít rychle do zóny, mě to možná sundá znova. Utíkej, rychle, jsme hned tady, utíkej. Utíkám, jenom 16 hápek a já se už nemůžu žíbat, ach jo, doufám, že to neprohrájem. Tady auto, ty žiješ? Ne. Ne, já zase umřu. Po mě někdo střílí, ne. Tam ten týpek byl na jetpacku, já nedostanu pozu. My jsme byli až pátí, to není tak dobrý, ale víš co, já ti tu šanci dám, pojď, já ti tu pusu dám. To fakt. Jo, pojď. Ale, hele, já mám ráda lajky, zařídíš, abych dostala hodně lajku za tu pusinku. No jasně, že jo, to zařídím. Ať dělají všichni like, prosím. No tak, dáme si tu pusu. Jo, jasně, že jo, prosím. Tak pojď sem. Ty ta nejslačí pusa, kam utíkáš? Počkej, líbila se ti, byla to ta nejslačí pusa, co jsi od holky dostal. Jo, počkej mě domů, prosím. Počkej, já bych ti chtěla ještě říct, že oveska si to jsem já bouchal. Ty jsi nějaká nemocná, jak bouchal, počkej mě do baráku, já tam mám i televizi. Oveska si to jsem já bouchal, nepůjdu k tobě domů, to je fakt divný, to jsem já bouchal a mrzím, jak mě urážel. Co, já si srandu, to jsi byl celou dobu ty. Jo, tohle byl jenom prank a díky, že jsi mi dával zlatý věci. Co? Já jdu domů. Běž se radši umýt pusu, jo, protože to bylo nechutný. Ty se mi děláš srandu akorát. Paráda, tohle prank se fakt povedla, a vy nakupit na Bůhá, že teďka CZ.